Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu bych chtěl poděkovat dvěma lidem, kteří mě v tomhle týdnu potěšili. Já občas nějaké věci prodávám nebo vyměňuju za jiné věci, které využiju. A stala se mi taková příhoda, se kterou bych se vám nebo s váma chtěl podělit. První příhoda byla, kdy si nerezový hrneček u mě zakoupil nebo prostě poptal, zablokoval člověk, který mě sleduje nějakým způsobem na YouTube nebo na internetu, a že si dáme sraz na pražské výstavě nožů a tam uděláme tu výměnu. OK, potkali jsme se bohužel na chvilku, protože jsem byl dost zaneprázdněný a měl jsem toho hodně, takže jsem mu předal hrneček, on mi dal 50 korun za ten hrneček, že jsme obešli pěkně poštu a hodili jsme fakt dvouminutovou řeč. Mrzí mi, že jsme se nedostali k nějakým větším debatám, ale každopádně mi ten člověk byl velice sympatický a zřejmě i já jemu, protože jsem od něj dostal dárek. A jeden z těch dárků je takováhle sada. A je to kožený proužek a je tady přinýtovan ťapťátko na dýmku, který já občas zapomínám, takže tímhletím stylem, jak je to udělan, tak už to nezapomenu. A druhá věc, kterou jsem dostal, je v pytličkách popsan druhy tabáků, že já mám vyzkoušet. Nejsem žádný velký dýmkař, jsem svým způsobem barbar. A moc děkuju za tohle, aspoň ochutnám nějaký nový chutě a dozvím se o tom víc. Každopádně tohle má ještě jedno využití, a to takový, že ťapťátko položím, tady dostáhnu tu kůži a funguje to jako stojánek té dýmky. Je to vychytaná věcička a moc za to děkuju. Za chvilku si dýmku dám. A druhý člověk, který mi potěšil v tomhle týdnu, je taky člověk, který mě sleduje na YouTube nebo na internetu, a měli jsme spolu nějaký obchod. Dostal jsem balíček s tovarem, který jsem si jakoby objednal, nebo jsme vyměnili, se dalo říct. A po rozbalení jsem se musel smát a na jednu stranu byl to takový smích, ne jakoby výsměch, ale prostě mě to strašně potěšilo a byl jsem fakt jako překvapený, jak lidi reagují. O co šlo? Rozbalil jsem balíček a v balíčku, mimo toho, co jsem si objednal, byla ještě 12, tu si dám za chvilku, za to moc děkuju, tu mám rád. Byl tam i dopis. Dovolím si nečíst jméno, ale přečtu ten dopis. Ahoj Krakene, doufám, že bunda dorazila v pořádku. Dovol mi prosím věnovat ti moje památeční křesadlo jako malou pozornost za to, co pro nás děláš. Díky tvým videím jsem se dozvěděl spoustu informací a zkušeností, které nejsou snadné v dnešní době získat. Co si budem povídat? Je nás čím dál méně s tímhle naším koníčkem. Seš můj vzor na YouTube a rozhodně v tom pokračuj. Jinak přeji všechno nejlepší a hodně zdraví tobě a tvé rodině do nového roku. S pozdravem, Píp. Děkuju. Je to super, fakt jako jsem se smál a tady jsem takhle měl slzy, protože tohle prostě je takový gesto, který prostě potěší. Myslím si, že by mělo být mezi lidma víc takovýchhle vztahů, gest. Prostě v dnešní době je to zapotřebí a i takováhle drobnost prostě potěší. Takže kluci, obou dvou moc děkuju. Tabáky jdu vyzkoušet, dýmčičku si dám, pivo si dám a křesadlo budou s dovolením používat moje děcka, protože ty mají rádi tyhle ty barvičky. Je to z edice Gerbru Bear Grylls. Oni ho mají rádi, takže prostě potěší i děcka a můžou vesele trénovat. A kdyby někdy si se dostal do stádia, když budeš mít svoje děti, tak není problém, pošlu ti křesadlo zpátky. A může pokračovat dál u tebe. Děkuju moc a chtěl bych popřát všem lidem, aby měli spousty elánu, aby měli spousty zdraví a chuti vyrážet ven a
dělat něco pro sebe a nejenom pro sebe, ale i pro ostatní. Mějte se hezky. Ahoj. Hned vyzkouším, jestli to funguje. Jo. Pecka. Samuel Gavith Best Brown. Dál to nepřečtu. Hl. Ty vole, to můj. Dávím si křesadlo. Teď se uvidí. Něco z toho upadlo. Funguje to. Děkuju za dárky, kluci. Fakt mi to udělalo radost.